Takže ahoj lidi, já jsem Áňa a o dalším videu bude vlastně informačka, takže jo. Takže za prvé, teďka budou vycházet míň videa než dřív vlastně, to už jsem teda říkala v jednom videu, ale prostě nebudou teďka videa včera, nebo dneska, já už nevím, jsem vydala video, ale asi včera, nebo dneska, já opravdu nevím, netuším, takže bude asi jedno video za týden, nebo prostě za dva týdny, prostě, já nevím, teď opravdu nebylo video, kromě včerejška, a hlavně ještě bych vám chtěla jednu věc říct, o prázdninách vůbec nebudu natáčet, protože já jedu na tábor pod Skalák, takže kdybyste tam jeli, tak je to v Trutnově a doufám, že se tam někdo potká. Te? Se mnou? Ale asi nepotkáte, já nevím, to je docela daleko v Trutnově. Tak jo, a to by bylo asi vše z tohohle videa. Tak pokud se vám video líbilo, zanechte prosím like, samozřejmě i odběr a samozřejmě i komentář. Tak jo, a ahoj.